Ahoj, takže tady máme další video. Vánoční, abyste viděli, že vývoj nikde nespí. To, co vám tady chci předvést, je vlastně kombinace dvou věcí. A to sice vznikl vlastně požadavek vyrobit nějakou obdobu Ganta ve studiu na webu. Takže vznikla tady tahle nová záložka v menu, položka analýza plánu, jak vidíte, která má 3 podmenu: zákaznické objednávky, výrobní zakázky, nákupní objednávky. Všechno to by mělo sloužit k prohlížení závislostí těch jednotlivých věcí na sobě. Současně s daty, která proto vznikly i nějaké vylepšení webu, aby se to dalo líp prohlížet. Takže tady vlastně na téhle stránce vidíte v tuhle chvíli 3 tabulky. Nahoře jsou zákaznické objednávky, dole jsou předchůdci pro vybranou zákaznickou objednávku v té horní tabulce, což můžou být, tady si můžeme rozmluvit jenom, můžou být ty předchůdci buď to sklad, nebo může být krmná ze zákaznické objednávky, nebo z nákupní objednávky, nebo výrobní zakázky. A dále vidíme výrobní operace, které se na té zakázce podílejí. Vlastně teď se dostaneme k tomu zlepšení toho webu, a to je to, že vlastně když já tady kliknu na nějakou zakázku, tak se ty spodní tabulky nastaví na tu zákaznickou objednávku, na kterou jsem klikl. Tato možnost mít jako provázané tabulky zatím je jenom, nebo takhle není, zatím je možný si nějak naklikat. Z toho webu je možný to zatím vyrobit pouze ručně pomocí templateů. Další věc, která ještě jak si by měla spohodlnit tohleto prohlížení, je, že jak vidíte, ty závislé tabulky jsou 2, takže tady jsem ještě přidělal u tabů možnost přepnout z toho zobrazení tabů na zobrazení vedle sebe, což pokud máte dostatečně velký monitor, dává smysl. Jak je vidět tady, když kliknu, tak se přepínají obě ty tabulky. Další možnost ještě, protože mi pořád přišlo, že je toho tam vidět málo, tak tady ještě přibylo tlačítko zobrazit na celou obrazovku, který když zmáčknu, tak se zobrazí na celý obrazovce vlastně jenom obsah té jedné stránky bez menu a bez, vlastně jsou tam jen jenom ten samotný obsah té stránky, bez toho menu. Dál to funguje stejně. Můžu z toho zase kdykoliv vylízt zpátky. Ještě další věc, která tam vlastně přibyla, tady vidíme vlastně druhou možnost, zase jsou závislosti výrobních zakázek, kde zase vidíme, co do zakázky vstupuje, co je na zakázce závislé a jaké výrobní operace se na ní podílejí. Tak tady ještě vlastně, když to přepnu na to zobrazení vedle sebe, tak když to přepnu, tak se tam defaultně nastaví jenom 2 z těch 3 tabulek, protože ty 3 by byl jako moc velký hardcore, si aspoň myslím. Nicméně tady tím tlačítkem si můžete vybrat, které ty tabulky tam vedle sebe jsou vidět. Takže když chcete, můžete tam vidět všechny 3 takhle nahňácaný vedle sebe. Zase to funguje stejně, ta stránka. Když tady klikám na výrobní zakázky, vyplňují se mi
k ní příslušní předchůdci, následníci, případně výrobní operace. A zase ji můžu přepnout takhle do zobrazení na celou obrazovku, aby se mi v tom líp pracovalo. To je vlastně asi zhruba všechno. Tady ještě ukážu pro úplnost nákupní objednávky, ty mají jenom jednu tabulku a to jsou předchůdci těch tady objednávek, ty jsou zřejmě krmený ze skladu, tak tam není nic vidět, ale vím, že 15 tam něco je. Takže takhle je možný je vidět ty nákupní objednávky. Co ještě se vlastně, jak to ovlivnilo zbytek webu, tak jenom, že na některých dalších stránkách přibylo tady to tlačítko full screen, konkrétně u editoru datových zdrojů tady nic nemáme. Tak si něco rychle uděláme a zase můžeme přepnout takhle na celou obrazovku. Pak to je ve variantách plánů a v detailu varianty se můžete přepnout na celou obrazovku. A ještě jsem to, myslím, dal do příčin zpoždění. Je možné se přepnout na celou obrazovku. Takže to by bylo asi všechno. Preview tady ty věci můžete vidět na preview. Tradiční adresa. Ještě jsem vlastně zapomněl říct, že tady ta analýza plánu je taková jako beta verze. Ještě tam chybí dodělat, ještě musíme dodělat, že vlastně v těch reportech spodních by měly být všechny ty odkazy na materiály, produkty, případně operace klikací, které by vás měly odkázat na tady patřičnou z těch 3 záložek, kde se vlastně to, na co kliknete, dostane tady. Bude vybraný tady v té horní tabulce, to ještě není hotový. Ale jinak by to mělo všechno fungovat, takže si to můžete vyzkoušet, prohlídnout a případně nějak komentovat nebo říct, co by se vám tam ještě líbilo nebo hodilo. Takže hezký svátky, to je všechno.